Ahoj, já jsem Ivan a tohle je Vítek a zdravíme vás ze Severočeského mostu. A nejsme tady náhodou. Ivan v tomhle kraji kandiduje a taky si tenhle kraj zaslouží naši péči. Není také náhodou, že Ústecký kraj je region v České republice, kde se žije nejhůře. Třeba 20% exekucí jsou právě v Ústeckém kraji. Průměrná měsíční mzda je o 11 000 menší než v Praze. Stejně tak je tady vysoká nezaměstnanost. A peníze, které by měly končit v tomto kraji, končí v kapsách různých oligarchů. Na tyhle otázky máme odpovědi i řešení. Až vyhráme volby, tak se postaráme o to, aby peníze skutečně do těchto regionů tekly. Hele, třeba HDP na jednoho obyvatele v Ústeckém kraji je horší než třeba v Rumunsku a my tohle chceme ukončit. Máme plán, jak rozdělovat evropské i národní peníze do krajů tak, aby se ty chudší kraje zase nastartovaly. Chceme jasně říct, co který region skutečně potřebuje a to pak podpořit. Všechno to uděláme pomocí digitalizace s jasnými a jednoduchými pravidly a to dodržování těch pravidel si bude moct každý ověřit. Jednoduše přes internet. A víte proč? Protože dotace jsou tady pro lidi a firmy a ne pro pár oligarchů. Takže Preolu, který vyrábí přísady do biopaliv z řepky, tomu se daří dobře. Ale daří se dobře i jeho zaměstnancům. Nedávno tam došlo k výbuchu a my se postaráme o to, aby byla nastolena přísná pravidla pro chemické provozy, aby už nemohlo docházet k takovým tragédiím, ke které došlo právě třeba v Preolu. A zároveň musíme zajistit to, aby inspekce životního prostředí pracovala dobře, spravedlivě. Aby odtamtud definitivně navždycky odešli lidé, kteří spíše hájí zájmy chemiček než nás občanů. A hádejte co, už v roce 2019 naši poslanci navrhovali ukončení přimíchávání biosložek do benzínu a nafty. A kdo to zablokoval? Poslanci a vláda Andreje Babiše. Dokonce chtěli tuhle tu povinnou složku zdvojnásobit, aby každýho stálo 2 koruny navíc na litr benzínu nebo nafty. Jsme taky v kraji, kde je zásadní problém dostupnost zdravotnictví. A tady máme další střet zájmu. Premiér přes své fondy ovládá už zhruba 40 klinik. A je to normální, když do krajské zdravotní dosazuje své prominenty, jako byl třeba bývalý ministr Adam Vojtěch, kdy dochází k privatizaci zdravotnictví, kdy předseda vlády obsazuje členy VZP. No to normální není. A jestli něco skutečně nechceme zprivatizovat, tak je to naše zdraví. Zdravotnictví musí fungovat transparentně pro lidi. Musí ho řídit odborníci a ne nějaký bafuňáři, papaláši, tak jak je tomu v tomhle kraji. A co takový pan Richter ještě nedávno měl 22 funkcí, kolik jich má teď, úplně nevíme. Ale jedno chci říct, stačilo. Brzo budou volby a volby jsou šancí. Šancí něco v téhle zemi změnit. A já vás o to prosím, pojďte do toho s námi a vraťme téhle zemi budoucnost.